Opinime Cologne. Hoši, ještě, cože máš ještě jedno, prosím? Cože máš všechno ještě jedno, prosím? Motorku Sanchez říkal. No? První člověk, nice, tak ti to funguje. A kaž se tuní to auto? No teda ten tank teda. Ve facility a Batmobil se kde tuní? A nedájí to v operační centru? Shit. Fakt? Zkusíme to? Musím ještě upravit miniaturu. Nebo tam spíš jen zaparkovat teda jsem myslel jako takhle. Co tam můžeš dát? Tak, to mrknu tam. Ještě udělám. Změním popisek. A to jsem si otevřít jinačí ten. Kartu, data. YouTube skopírovat to z nějakého streamu. Já mám prostě neposvícen nějak ty světla. Shit, nice. Počkej, to dělám rovnou upravit video. Dobrý den, zatím všichni, co tu jste. Kolik už tam máš? Je... Postrach Perutka, ale ne. Ale jo. Co? Budem se zdržovat. Ty víš, o koho jde. Prosím tě, nekomentuj, jo? Co jsi řekl? Ne, nic, jenom ale ne, napsal. A proč? Já jsem mu řekl, ale jo, víš co. Super. Dnešním streamu... Je na ten sníh, jo? Tome. Chci pomoct? Já se jako obrátil. Jde na Maze Bank. Nice. Už by to mělo být. Bavit, že jsi to měl uvítat na Maze Bank. Já to ještě nemám koupené. Na Maze Bank jsi to měl uvítat nahoře. Taky možnost. Ale neukazuj hlavně, kolik máš peněz. Jo, pšš. A změny uloženy, tak to si rozkliknu tady, hodím to tady. Tady. Kolik už tam máš lidí? Dva lidi. To je kdo? Já nevím, to se ti neukazuje na YouTube. Škoda. Snad to časem dojde. Den do garáže. Kuba a potom přijď za náma. Jasně, já vezmu něco, něco to, něco nového. To je... To mě pojď, zaparkujem tady úplně dobře auta. Vezmu něco jako nového. Něco, co jsem si koupil. Těžce vydrané peníze. Jo, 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 aby byli ty, jako, bože, já ti ukážu, počkej, pojď na to. Dobrý den, všichni. Jo. Frčím za váma, kaj jste hošení. Ty vole, jo, to je perfektní. Frčím za tak, váma. Tak a teď si zapni si ještě motor, jo? Hnusně auta má Fakerman ITB. No, mi to nesvítí jedno světlo. Tak uděláme, aby to nesvítilo vůbec. Tak, dobré. Tak. Nazdárek, Kašparek. Už frčím. To. Dobrý den, pánové. S tím moc ještě nevím. Víte, co napsal ten postrach Matěj? Já jsem to řekl. Hnusné auta má Fakerman. Tak,
Jo, s tím zdravím ještě. ETB. Tak Wow. zacouváme si, dáme jedničku. Wow, wow, Jsme wow, wow, wow. pomalu. Wow. Hej, Takže kde urážíš aj teda Toma, protože to rok jsem mám od něho. co? Jsme No. stejní. To je. A dobré videa mám strašně. Dobrý den. Děkuji. Ne, ty ne, prostě. Jo, já to udělám taky, počkej. Oba ty jsi to na hovno zaparkoval. Já? Na hovno? Co ty potkané? Já potkan? Já potkaný jsem. Ne, to jsem Já jsem já. autobista. Tak co, kdy mi hackneš ten účet, kamo? Ser na to, vidět. Tak startní motor. Počkej, ale svět... Ne, ne. Hej, Počkej, světla. nestřílej mi do toho. Světla. Světla nesmí být vidět. Tak. Teď si zapni auto. Zapni si auto a otevři si dveře. Ty, z toho by byl dobrý kabriolet, kdyby nebyl ty dveře. Já? Šit, ono se mi zapnul. Šit, stůl. Den, počkej. Dnes to píšu. Kde mají vejce tady? Zeptej se ho, zda už mi teda ten týpek zahackuje ten účet. On se tě to za... On tě slyší. To je jedno. Počkej, jak se zapíná motor? No. Takové lidi nemám rád jako je on. Počkej. Jasně, jasně. No, počkej. Dobře. Já už jsem dal. Vehicles. No, jo, už to vidím. Díky. Já už to mám. Tak, a je tu tma. Konečně. Počkej, dáš a ještě musím. Tu ještě jedno světlo je. Krásně. Business battle. Oh shit. Máme krásné auta. Do co se divím, že Hodit z tady... auta. Co? Já nepřijedu, nepřijedu. Jasný. Ty jdeš ten... Business battle, co? Ne, já jsem šel dolů a nahoru. Já tam zajdu, na ten business battle. Proč? Já to vidět, ty vole, ze streamy vymazat. Hej, docela se divím, že to málo lidí na najednou. No nic mi to nevadí, já se napiju mezi tím. Vidí. Steal the cargo. Nějaké kargo jdeme s tím motorem. Kubo, fajnou to. Co? Obrazovku jsem dal. Ten, víš co. Jo, jasně. L. Fakerman. Ne, to není Fakerman, to je Freak R.
Money YouTube. Ne. Freak R Man YouTube. Freak R Man YouTube seš. To kdo psal? Kdo jiný? Než postrach perutka. Oh shit, teď jsem si to rozjebal. Krásný, krásný dopad na střechu. Tyhle. Ne, já jsem vystoupil to. Bum. To je jedno. Čusku bys to pozdrav do videa pod film a seriál. To já můžu ho vzít? Nice, konečně jsme to, se to rozdělili. Hej, kolik nás tu je, ty vole. Ha, neumíš říct Deluxo. Deluxo. Pomoc. Jo, Deluxo, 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 fuck. To je jedno. Tam jsou dva? To je dobré. Jesus, udělám jednu věc, vezmu Deluxo, vzlétnu a bude to. Kolik tam toho je? Jo, tak já to vezmu Deluxe. Já si potom někdy mohla tu tašku glitchnout, protože ona se mi strašně líbí. Co glitchneš? Tu tašku. Co můžeš glitchovat? To jde, ale nevím, jak se to přesně dělá. Jasně. Když to auto než přistane, to dlouho bude trvat. Hej, já s tím vážně nevím ještě. Počkej, chtěl bouchnout typu. Kuba, pojď odvoz. Bum. BTF, co ta raketa? Glitch blbe. Au. Mám vás zabít? Ne. Zaměřuje mi to na vás. Ticho. No, už to nepipá. Protože já jsem šel jinde. Shit, lidi, mám nějaký ten cash a chtěl bych si něco, něco pořídit. Co byste mi doporučili do nějakých 5 milionů? Uvažu o facility, myslím, že se to jmenuje, ne facility, to jmenuje. Ne, Amazebank. Amazebank. Tak, konečně. To umím říkat. O Mazebank uvažuji. Už si to delivernu. Chceš vyzvednout? Já jsem kokoj, zase nemám padák. Aha, to by to hodil tam. Jo. Jedu pro kardigo. Mám hned na zoho. To moje Deluxe někam jede do prdele. Jasně, jasně. Bum. Bum. A nahoru. A frčíš prostě. Prostě jak chceš. Mrt. Pojď sem, vole, pojď sem. Zrovna jsem přijel k tobě. Já jsem dostal 3K za nic. Ještě 200 tisíc a máš na to fialové světlo. Hej, fest. No. Jak se to vezme? Možná už hej, ho mám. Ten postrach perutka. No co, he, neumí řídit Deluxe. Ha, neumí řídit Deluxe. Já vím, že neumím řídit Deluxe, protože ho mám teprve 2 dny. A GTAčku moc nehraju. Vždycky ráno a potom možná k večeru. Počkej, dáme se raz teďka momentálně. Kubo. Do té víc farmy. Jo, už vím, už je chápu. Mám 5 milionů, nemusím mít 200 tisíc. Ale to... takže teďka můžem zajít do té víc farmy. Hodí tam to fialové světlo, máš pravdu. Hodím tam to fialové světlo. A potom asi koupím Mazebank. Asi si koupím Mazebank. Je mi to jasný, co? Je mi to jasný. Ty vole, to dělou co málo jde lidí. V prdeli.
Je to málo lidí. Je sorry, já myslím, že máš 500 tisíc, no. Jako, dát se to může, ale mám 5 míčů, tak je to dobrý. Nejsem už zas tak chudý, jak jsem si myslel. Ne, myslím naopak. Zničíme Vinewood, ty kouky. Bum. Dum, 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 dum. Nemáš takovou tu pistol? Podle mě YouTube nedala upozornění, protože tři lidi by na mém streamu určitě nebyli, tak. Lukinoirac, dal ti YouTube upozornění? Nebo dalo vám YouTube upozornění, že streamuju? Jo? No, ne. Nějaké. Jo, Jak dobře. by toto by mělo upozornění, když si nedáš odběr, že ne, sám. No tak mi to nejde ani. Maximálně lajky. No tak like si můžeš dát i ty, i někdo jiný. Ty Prostě vole, to se ponořilo, ta mrtka skrtka, vole. like si můžeš dát sám. Co jsem to chtěl? No, Totální mohla, pomoc. nejvíc. Čili pro mě. Je dobrý jezdit nad s deluxem nad tou military baseou. To není military, nad No, co? prison. Nad prisonem. Shit, skoro jsem rozlouboval. Musí tam udělat to světlo. Ať mi to tam víc, teda Trochu rychleji já mám chuť roste. na kakao. Já si jdu udělat koší kakao. Jestli mám mléko teda. Jasně, jasný. Za chvilku tu přijdu. Za chvíli u hou slyšíš tělové mléko Nivea. Jasně. Tak jsem tady opět sám. No. Co, jinak co říkáte na moje deluxe? Chtěli byste ho přebarvit nebo ne? Krásné, co? Konečně se cítím jak bohatý, když mám Deluxo. Aspoň Deluxo. Ej. Tady to vezmeme. Teď se přeměníme, hop. Yes. Brzda. Zaparkujeme se to tu. A jdeme si to fialové světlo dát. Tady. Vidíš, to mě nenapadlo od té doby, co mám ty cash. Shit, to jsem, jo, už jsem myslel. To se strašně dlouho načítal. Teď nemám žádný supplies, tak. A supplies se může jenom v online. No má je v online a my jsme teďka v invite. Takže teďka to asi neudělám. Jedině co si to, pořídím si COčko. COčko a teda my jsme tak. To jsem myslel. Takže jsem tady letěl úplně zbytečně, paráda. Jdu jezdit se svým ZR 380. OK. Bum. Frčím. Tak, paráda. Jedem do města. Asi si koupím tu Maze Bank. Asi jo. Na ty tuto, fuck, jak se to jmenuje, hoře? Yes. Trošku si to lagu ten stream. Na této hoře to zaparknu. Přesně tady. Hop. Shit. Nevadí. Tady. Tady to zaparknem a jdem si objednat síočku. Teda objednat nekoupit. Tak. Jdem se kouknout. Jdeme zjistit, kde se dá všude. Jenom na těchto čtyřech místech, jo. No paráda. 24 miliony, ale tam už by nevyšlo moc upgrade, nebo tady za 2,5, teda 2,250.
Teď by vyšlo na upgrade všechno. Tady je za mega a tady je za 3.10, můžete napsat. Který by jsem si měl koupit, cíočko. Toto je nejlepší. Co je nejlepší? Jo, jasně, jasně. Shit, moje židle tak vrží. Někde v pustině, jo. Zrovna si chci pořídit CEO. CEO ne, tak Maze Bank, konečně to umí říct. Já mám Maze Bank quest. To za ty 4 miliony, hej, to za ty 4 miliony tam nevíde všechno. Jako všechny upgrady. Ty máš tady tu za mega, mega. Jako uvažuji za tu mega, nebo tady za těch 2 250. A vezmu tady tu, bude sranda. Aspoň tretím všechno cash. Dekor, který dáme dekor. Lidi. Tady tu mám, jasně. Abych mu dodal tady ten dekor. Co říkáte? Za milion máš, Perutko. Aby dal tady ten dekor. Co říkáte na to? Čus, jsem zpět. Jasně, jasně. Napsalo mi to, že jsi mrtvý. Tapovka. Jak se ti to povedlo? Nevím. Ale normální mám zadaná. Parada. Tak, asi vezmu tady ten. Když neodpovídáte. Personál. Muž, ženská? Počkej, co? No, na 100% ženskou. Jak se budeme jmenovat? Kubo, pozvi mě. Do čeho? Dej Kubista kru. Kubista Kru se mám jmenovat? Jako ty nejsi s náma na serveru, Ty nebo? si koupil za ty 4 miliony? Ne, za 4 miliony ne, neboj se. Však tu jsi s náma. Garáž si koupím, je mi to jasné, asi garáž si koupím. Ještě musím odepsat tomu typkovi. Pokud tam budeš chtít dělat business, tak si tam budeš muset koupit warehouse v tom počítači. A to kolik stojí asi ten warehouse? Na kolik tě vyjde ten warehouse? Ty vole, ten faker mě nebude, co na to zrovna. Jo, je, z části. A já jsem větší borec. Jak v popisku máte všechny odkazy na mě a faker mě. Vlastně na mém kanále jste, potom tam máte odkaz na můj Instagram a na Jak faker se mě má ten YouTube. typ, který to napsal? Jakub Schulz. Ale asi Díky Schulz. moc. I. Tak vezmeme si tady ten, vezmeme tu babu. Organizace jména, tak to bude Kubista Crew, asi to dáme. Pokud budu mít nějakou Napiš crew. kočičák. Jasný. Kočičí válka. Počkej, dáme Kubista potržítko crew. Ale musím zjistit, kde to tu je. Já už to vidím. Po zimě. Já počávám, tam půjdu s tebou. Kaj. Do Maze Bank. Však já to teprve budu kupovat. Kolem od 1 milionu, jasný. Takže takhle tak asi fond. Musím vybrat ještě nějaký hezký fond. Tady ten, co říkáte, možná tady ten. Ze všech se Kubo. mi líbí tady ten asi. Fond 8. Gunlocker, dáme si tam. To je možná zbytečný. Safe si tam hodíme. Tohle to. Co chceš? Nevím. No, teďka nás to celkově na 4 miliony 290 tisíc. Kolik ti zbyde? Milion?
Zbyde mi milion, milion 500 200 tisíc. asi. Dobré. Takže to kupuju. Či, teď jsem chudý jak ty. Kuba? No. Kolik máš? Milion 100 tisíc. A ještě si můžu koupit garáž. Za 1 250 000, parada. Kuba, víš, jak se může dostat mechanikovi, abys tam ne, abys ho nemusel zabíjet? Proč bych ho měl zabít? Ne, jako aby ho nemusel zabít a mohl se Jasně. tam dostat. Víš? Ne. Co tam bůdneš nějak? Ne, furmačka čtvereček. Jaj. Ty gogo. Ještě můžu si koupit garáž. Za 1 100 000, to asi teďka nebudu dělat. Momentálně. Jsem utratil až moc cash. Nice. Letím do CIOčka, chceš vyzvednout? Teda? Ano. Jasně. Kaj seš, počkej si. Tak. Už frčím. Tome, čum, čum, Garáž Tome. koupím snad Je na tam přesně mechanik, týden, jo? Čum. anebo si ho A koupím mačej furt pouze švert. tady. Furt mačej švereček. Tak paráda s ním deluxem je. Ne, sorry. Asistent. Jo, to byla ta bomba, kterou jsem si objednal. Bum. Jej. Vem. Je problém 4 hvězdy mít? Ne, ní stačí je letět nahoru a hned je už nemáš. Shit, vrtulník. A další vrtulník. Shit, jsem v pasti. Možná. Nahoru frčím. Ty dva vrtulníky tam nízko strašně. A já jenže její. Haló, Tome, co to děláš? Kdo volá? Jsme snad dost vysoko, aby Tadej. nás nevy... Shit, Tadej. vrtulník naproti, hned do prdele, viděl mě hajzl jeden. Hej, víš? Snad už mě nemůže vidět. To už mě nemusí vidět. Už nechci mít ty 4 hvězdičky, nice. To je největší paráda. Letíte nahoru, prostě úplně nahoru, jak dá se říct, do oblak. A ztratíte zatím policajty. Your executive assistant here. These are exciting times for the company, if you Jasně, want to jasně. expand. Securo serves updated with an Kolik tam máš opportunity to lidí? source and Mám resell tady high 3 lidi value stále. vehicles, and Jen some a garage pouze. space in the Co building se become to děje? available on Dynasty 8. Stop by the office Ale soon co and I'll stalo show se? you. Žiju. Jdeš prdol, ty zase. Zasraná helikoptera mě viděla. Už padá, neboj se. Boom. Padá. Něco si přeji, padá ti helikoptera. Snad už další tu nepoletí zbytečně. No a už tu je. Bum, už je plní. Hej, jak chci je ztratit to nejrychleji. Co potřebuješ? Víš to? Jo. Čo teďka zpátky? Ne, zpátky! Já jsem mrdám. Kupuju za volám na ostrovy. Co je ta podle maca cesta, tam se dá dostat nějak? What's up, pal? So you don't want to get in serious trouble, huh? Padáme. Okay, Tady leave it with jste? me. Teď se na to tunírnou.
Já nevím, kde jsme, Kuba. Už vrtím za Musíš váma. na... Už jo, musíš jet rychle. Doslova tam možná dopadnu. Už jsem vás přiletěl. Shit. Kurva. Tak. Jsme tady. Dobrý den. A vy jste jakože kde? Po schodech dolů. Hej, já se tady blížím. Kaj jste? Vy jste nahoře nebo dole? Nahoře. Army boy, čau čau. Čau, army boy. Kuba. No? Jsme na YouTube, teda dole. A teď jsme nahoře. Takže jste furt dole. Ne, teď jsme nahoře. Máš hezký stream a Deluxe, díky moc. Deluxe mám nově, pozor na to. A nově jsem si koupil i Mazebank. Akorát teďka mě chtěli, že s něma to půjdu se kouknout a nějak najednou nechcou, takže to asi na ní seru. Chci Co? Se kouknout na ten Mazebank? No, tak chci můžu mít s tebou? No, říkal jsem, že jsem tu pro vás. Tak já tam jedu. Bum. Ještě tam nefáze, jo? A vlastně vás musím pozvat, co? Abyste to viděli. Tak mu pojedem s tobou v autě. Je to pro 4 to auto? Ne, ne. To je Deluxe, to máš pro 3. Máš to na PS3? Jo, já mám to na PS4. Počkej, já zase pozvu. Pro 3? Pro 2. Deluxe je. Já jsem to myslím. Máte to tam asi? Bum. Tak, 6 na 4. Hop. Nahoru. Hop. Kurva. Jak já vždycky skočím, tak já to chci vždycky udržet na zadním kole. Čekám tu před vás. A ne. Čekám tu na vás. Prčím. Víš, jak takhle se rozjíždí začátečník, jo? Sorry, no, rozuměl jsem. Na plejáku 4C, PS4. To můžu přidat do popisku. A takhle normálně, jo? Tady už umí na motorce. Takhle umí profik jezdit na zadní? Tak takhle tak babeťák, co? A takhle normálně. Jdu neumí. Jo, díky, jo, v tomhle. Já taky takhle paráda. Co se stane, když odbouchnu toho z mého bodyguarda? Nic. Nic? Dobrá. Teda pokud je to můj bodyguard. Jen se kouknout. Čau, typku. Proč, kam zdrháš? Chod. To je hajda. Necho. On mi zdrhá. Nechceš si mě přidat do přátel? Počkej, jestli to? Kubo, víc friendů, víc. Jasný. Ano. Ano. Ačkej, já si jdu upravit popisek, ještě si to máš jenom jednoho typka? Nevím, YouTube by dost jebe. Protože na tom 5hodinovém livestreamu se tam mělo nějakých 9 lajků a najednou byly jenom 4. Kuba. Jo, počkej. Kuba. Jo. Fuck. Neumím psát. Můj. Nic. Da z... S... Aha. Bomby. Jasný. 54.
Dobrá, už je to bylo. Já nevím, jak jsem Bambi, Bambi, jasně. P4, dvojtečka. Fakt nevím psát vůbec. Tak. Ne, že mě odhodíte, pane. Děkuji moc. Teď mě odhodíte s autem. Naschle. Policie České republiky, žádná jste. Je. Bum. No, jsi mi teda pomohl do hrobu, co? Ale jinak jsem Blue Boy 2040 pod Blue Boy 2460, konečně mu. Tak teda frčím, jo, tam na tu cutscénu, nebo co mi to hodí. Co? No tak mi to hodí cutscénu tady teďka zrovna, bych řekl. Musím jít předkem, ale bo garáž ještě nemám koupenou. To byla drahá, to je za 1 250 000. Já bych potřeboval dodělat hejsty, jo, tak klidně se můžeš na mě obrátit, můžeme udělat klidně na streamu, nebo tak. I. Trošku si zaklepu, musím vyklepat plechy trochu, jo. To ten přední plech. A, víte, jaké díry v tom mám? To je špatný. Tak jdu se kouknout na tu cutscénu, asi, pravděpodobně. Jasně, jasně. Welcome to your office, boss. I'm your new executive assistant. I'm here yes. to make life as easy as possible and to help this business run efficiently. The recreation ah, area to slash breakout space, going through to the executive suite. We're all set up to grow this company with everything a modern executive could want. There's the boardroom. This is where you could install your gun locker, should you feel you need one. The safe's been fitted. It's so discreet, no one will know it's there unless you want them to. Here are your personal quarters, where you can freshen up, take a quick nap, or change for a meeting. Most important of all, though, is your executive terminal. Ah, I forgot Here's to where you'll put access that. The special cargo network to take this operation to another level. I'll tell you all about it when you first log in. So that's it. Všechno, děkuji, už mi nemusím mluvit. Dobrá. Už vás tu pošvu, ne pošvu, ale pozvu. Pokud to půjde, čekaj. Exit. Via. Shit, já jsem tu můžu. Nice. Exit the ground, a potom vás vezmu sebou. Se trošku napijeme, jo. A nevíš, co je po fleka, nebo jak si to píše job, co je tam co je tam human job nebo prison break. A potom prvním je prison break hned. A fleka je myslím první, takže prison break. Potom je série A a potom je human myslím. Job. Hej, vás nemůžu pozvat, počkej, já to udělám jinak. A v tom počítači koupíš ten warehouse, hej, tam na počítači moc cash nemám. Invite to office, invite to vás oba dva. Brian. O, paráda. To je paráda. Už vím, kde se budu doplňovat věci. Are you sure you need more snacks? Looks like your pockets are full. Tak co, jdete tu nahoru nebo na mě kašlete? Jasný, jasný. Co on tady? Tady nemám asi nic. Jako, nevypadá to nejhůř. Co si budem? A už tu je někdo, už tu je někdo. Kurink, neumím běhat. Nazdar, Kašparek, dobrý den. Tady pizza. Dobrý den. Tak,
Ti podržím dveře, jo. Fakerman? No. Máš tam invite do mého baraku. Baraku nebo ne, prostě toho, nejzbenky. Brian. Kolik tam máš lidí? Mám tady jednoho člověka, hej, ten YouTube asi dost jebe. Popravdě tu mám asi tři. Celkově, nevím. Dobrý den, podržím vám dveře. Tohle to je Roza, jo, to je koza Roza. Pozdrav. No, děje se. No, asi jo, neznám Babru Everstad. Jo, tady. Jo, tady není moc, nejsem. Co tady? Jo, počkej, já se jdu vyštát. Ano, dobrá, tak... Jasný, jasný. Hele, tady si tak občas si tady lehnu. A přemýšlím. Kuba, přijď do koupelny. Peněz ještě mám. A když nemám peníze, tak je to špatný. Do sprchy. Proč? Ne. Dělej. Nejde. Nejde? Nejde. To sprchuješ, co ty prase? Mhm. No. Jdeme dál. Pokračujem. Tady toho chlastu je o mnoho víc. Takže tady si dáme jeden nakopávač. No, možná víc jak jeden. Musíme se nějak zlepšit náladu. Až se nám bude třást obraz, tak přestane možná trošku. Zmírníme. Co Fakerman, co říkáš na tento design? Líbí se ti nebo ne? A ještě jeden kopnem. Moc světlý, co? Na tebe. Hop. No kopni ho tam. Tak, už je tam. Fuj. Už. Počkej. Tak. Ale bral bych jsem taky. Podívej se, kolik máš like, máš jich 5. Na tomto streamu? Já to se hned kouknu. Všem, co dali like a odběr, mám 272 odběrů, díky moc novému odběratovi. Trošku se mi to motá. Tady, jak můžeš vidět. Počkej. A, jak můžeš vidět, tak nejsem přihlášený. Otevři to! Co? Co? Počkej. Mám tam něco? Kouknu se, počkej. A, děje se, jo? Vidíš tam? Ty vole. Úplný hovno. Ne, nech mi to tam dole. To je moje. Kdy bude další stream? Zítra ve 12.45. Hej. Zítra sobota. Zítra možná dám od 4. Nebo možná od 5. Do 8. Nebo od 6 do 8. Raději to zavřu. Ty, co tam krádeš? Já tě vidím. Hele, vrať to zpátky. A ať to můžu zavřít. Když ti tam zabugnu, tak ne. No, dnes se kouknu dál. A tady máme nějaký dalekohled, nebo co to je. Vidíš to kolečko? To je kolečko normálně, tam je kolečko na tom. Paráda. Dobrá. Tady máme nějakou mapu. Dobrá. To máš prosklené. Počkej. Vidíš mě? Mm-hmm. Já vidím, jak chlastáš, takže vidím asi dobře. Dobrá, tady máme nějaké Windows 7 asi, dobrý, ne? A ty máš všechny hejsty hotový, nemám všechny hejsty hotový, teďka jsem u série a... Je. Yeah. Trošku z toho přelopal to. Teď ti po... Tam jsou dárky. Jo, ještě tu mám dárky, no to jsou možná pro vás. No nic, jdem se pak vás. Počkej. Jdu se přihlásit. Můžu až na public sessionu, ješko jí oči. Furt protivní jsou. Musím jít na public session. Abych Kuba, počkej. Abych se mohl joinout, abych mohl dělat to. Jo, počkej. No, čekám. Na co mám čekat? Můžu za tebou? Mhm. Proč hraješ Minecraft?
Já tě vidím. Já tě vidím ten Minecraft. Hlavně nezapínejte Fortnite. Já se tím vším, až budu mít kasino heist. Hej, to je strašně těžké. Jasně. Kasino hejt je lehký. No, z části. Tady Warstock. Drahé věci. Drahé věci, všechny drahé. Mám pouze 1 100 000. Za 1 100 000, co by jsem si mohl koupit? Co byste mi doporučili za 1 100 000? Možná si to nechat, co? Kasino? Kolik stojí kasino? Nevím, jsem ho koupil. Za kolik? Jo, ono je vlastně... se týká je sleva. Ono je sleva, jo, vlastně. Možná tak zasedni ke komputru. Já jsem se podíval na mobilu. Ačkej, tak zasednu ke komputru. Ať jsme tu jak 3 závisláci. Hele, zklamu vás, není tam Fortnite instalovaný, jo? Sorry. Jachtu, hej, jachta je taky možnost. Jachta je pičovina, ne, to nekupuj. Ten na Flex. Dobrá, tak jachtu nebudu kupovat asi. Za 975 tisíc, to by mi vyšlo úplně v klidu. A další to byla facility. Kouknu si. Kolik to stojí? Jo, hej, to teďka stojí 780 tisíc. Co? Ne, pičovina. 970. Fakt, to je tady. Normálně bys teďka, když jsem si to chtěl koupit, tak to stojí 1 200 000 a teďka to je ve stavě tuning, takže 780 tisíc. Vezmu si to je dobré. Kdyby. A můžu mít i svoji barmanku. Oh, this my talala. To by mi vyšlo, ale jenom tak, že potom bych už byl chutej. Já si vezmu ten to kasino. Když to jo? Tady. No tak co mám dělat? The casino. Dobrá. Takže jdem kupovat kasino. Ježko, či to si 260 tisíc, ježko. Co kino, kolik? O, a už nemám peníze na to. Kino 325. Co je to tí, cing cing? Cing cing bling bling. To je hospoda, nebo co to je? Jasný. A nevím, co je tam ta postel plus. Že tam můžeš spát u mě? Jo, že to můžeš spát. No ale ty nebo do? Nevím. Garáž asi nebude. A co to je tady to? Ahem, proč tak tvůj garáž je dobrá. Tak zprostý. Hej, Faker mi vysvětli, proč jsi zprostý. Proč jsem zprostý? Ano. Protože jsem zprostý. Sorry. Co to je? Protože jsem zprostý. Chceme výhřívku s bazenem? Tam je výhřívka. No, nebo? Co je tady to? Kino, chceme kino? Chceme kino, ne, asi. Chceme kino, tak. No, nebo? Či co je tady to? To asi budeme chtít taky, to stojí jenom 130. A ty tam uvidím, že jsou tam 3 lidi. Jej, 3 lidi. Můžete zajít do dolů, fakt do komentáře, ne. Do popisku je tam odkaz na Fakerman, to je tady ten sprostý týpek, co se mnou hraje. Jo, já. No tak, běžte tam, prosím. Budu za to hodně rád. Zbývá mu nějakých 15... Koupím a vám proč jsi tak dobrý? Já, každému. Nebo, já nejsem dobrý. Já jsem špatný. Kluci, jestli mi dáte tam odběr, tak vám udělám glitch do GTA 5, dostanete 2 miliony. OK. To bych chtěl. A to se vyplatí. Jdu ti dělat odběr asi. A nebo raději. Ne, mám u tebe odběr, možná. Jo, mám asi. Jo, mám na 100%. Ty o tebe, já taky u tebe nemám asi odběr. Co ty hade, po co jem, kam jdeš? Dej ho tam. Ten odběr. Co jste si mysleli, že prasáte? Máš ho tam furt. Asi to nechám takhle, tak. Já nevím, já ti dám, že jsi špatný. Já jsem špatný, to jsem já, tady je nejhorší kluk. A nejhorší týpek prostě v GTAčku, to jsem já. Kuba, tak co, kupuješ to? A tak jo, nevím co všechno bych tam měl koupit, to ne, to je moc napítí. Zase se padne 15 tisíc. Tak.
Total 1 690 000. Tak to nemám peníze. Tak to jde Kolik? zpátky. 1 690 000. Tak jde Za co? zpátky. To Celkově. kasino? Aha. Tak co potom bys si vytunil, aby jsem ti potom když tak... Jasně, chápu. Bereme tady to, protože tady. Tam se dá aspoň to. 1 235 000. Jo, na to mám. Mám 33 000. Paráda. Dobře, kluci, jdeme. Jdeme kouknout se do mého kasína. What's the time, blí? 9:46. 900. Teoreticky Teoreticky, prakticky. by jsem už mohl jít do svojí Macebanky a mohl by se mít prodat auta. A měl by se zase nějaký cash, 4 miliony. Já si zavolám jedno auto. A ještě nevím jaké. Že to má už ve jméně, že je prostě jinak chci těch 2 miliony. Army Boy chce ty 2 miliony. OK, tak ať mi potom napíše jméno a dám ty 2 miliony. Jasný. No a chci mi přijat do friendu. No, on se jmenuje ve friendech Fakerman ITB, se mi zdá. Ačkej, musím mi zničit tady to. 87. Ale musím mít PlayStation, no? Bum. No, máš PlayStation, myslím, no. Zavez mi tam do garáže, prosím tě. Jo, já si zrovna objednám a čtyřmístný. Tak. Is not Proč no to... longer a member of Kubista potržitko crew. Tak. S.A. Bambi k vašim službám. No, congratulations, dobrý den. Wait until you see it. You won't regret this. Tu tam si v tom kasinu? Ne, já jsem si objednal na to první auto. Proč tedy? Abych vás mohl vyzvednout, pojď to má. Ta obrněna? Nebo jaká? Něco jo. Jaké auto máš? Obrněnoč. Já vím, možná. To je dobré auto, to má, to hodně vydrží. Dobrá, frčíme do toho, kde kasino. Je. Yeah. Shit. Trošku to driftuje. Sorry. Frčíme do kasina, jsem za schudy, mám 33 tisíc, to je špatný sebe. Kuma, pojď sem, já potřebuji. Jestli mě tam... Počkej. Mám jít za tebou? Jo. Frčím. Jo, sorry. Jedem. Krásný klaxon. Až moc špatný. Jedeme trošku. Co potřebuješ, Fakerman? Já bych se nemal strašně v kulisce zítra prodávat jo, to by mě zajímalo. Nevím. You have reached the daily limit for selling vehicles. Ha. Už si jich moc prodal asi. Jenom dvě. No. Asi dvě stačí. A co u Bennyho? Nedají se prodat u Bennyho? Myslíš tyhle? Nevím. To asi ne. Pan Batman dorazil. Můžu už mít teď 2 miliony, když jsem offline. Ptá se tě Army Boy Kubo. Trafí to jmenuje. Tak. Sorry. Co? Ptá se tě, můžu už mít teď 2 miliony, když jsem offline? Musí být tak online s ním na session. Jakože to teďka nehraje. To už musí mít ty 2 miliony. Zda by si udělal lusknutím prstu a měl by tam 2 miliony. Ne, to nejde, musí být vlastně na sessionu ve s ním a musím udělat jednu takovou práci, se mi zdá. Jak mi to popisoval, je skočí, trošku jsem to přijal. Tak se otočím.
Kuba, víš co, udělám mu ty auta a potom odhlasím odběr. Ne, dobře. Ježko oči. Ben, tak. Cože? Že musíš zaparkovat na všechny místa, tak. Dobrý den. Oči, já se tady trochu zdržel, má auto slabé. Kurva, já to nemůžu vědět ani ten zasraný kopec. Já už jdu teda do toho kasína. Nevím. Nevím žít. Tak. Jdeme. Jdeme do penthouse. Dokonce. Máme... Koupil jsi z garáž? Nekupoval, nemám na ní cash. Kolik stojí? 1,250. Milion 250. Hello, Tom. Boss, do you need any help with Mr. Chan? That'll be all. Maybe some champagne. Good idea, why not? Dobře. So listen, if you need any advice about, well, anything. A jak to udělá, když mě nemá v přátelích a zase je v prodaci, bože, to je hrozný. On si tě musí přidat do přátel, nebo prostě si musíte přidat do přátel, potom se musíte jít na jedné session a domluvit se nějak, myslím, se mi zdá. Sure, I can't help with Mr. You know, maybe that would be a good idea. Do to je sakra je. Počkej, tady ten byl v toho, ve starém modu. Se mi zdá. He's totally fucked like a melon. I mean, the job stresses. This is Mr. Chang, our owner. Jo, pan Chang. Good news, sir. Jesus. We have sold the penthouse to this lucky man. Oh, let's hug out! Oh. Dobře. Jsi můj výraz, ok? His uncle, there's a lot of pressure. Well, people, isn't this a happy day? Get the champagne. Oh, champagne! Watch you, champagne! Mr. Chang, I had another aggressive call from the Texans, from Avery Duggan. He said you've been pretty rude. The takeover is turning hostile. Let's have this champagne. Oh, where the karaoke machine? Jak co? Jo, pozval, mám teďka tu... Já to mám teďka tu cutscenu, tak ještě nemůžu. Nám byl takový divný Japonec. No, teďka tu mám mistra Čenka. Avery Duggan is not a nice man. This won't be good for business. If he's serious, he's not above blackmail. To bude asi majitel, co? Ohni. S ním bys mohli dobře pořádat party. His uncle is a Kowloon murderer who's made it clear he will kill all of us if this place fails and brings disgrace to his privileged nephew. But that isn't the serious problem. The real problem is Avery Duggan. Yes, the Texan asset stripper who's realized we're fucked and is putting all kinds of heat on us to sell at knockdown prices after he's destroyed this place and your apartment and my career in the process. Anyway, welcome to your new home. I've got to go. Je to jak terorista, protože vím, že terorista má vždy červenou pásku přes čelo, ale on je Usama bin Laden, proto jí má černou. Jo, taky možnost. Už tě jdu pozvat. Penthouse, invite, penthouse, pozvat oba. A co, můžu se tu ožrat, nebo ne? Yes, mám to zotevřený. Jdeme se ožrat. Hovno. Nice. Jdem se napít. Ačkej, shit, to se nechtěl. Kluci, pozvu vás na trošku drinkova. Si naliju nejdřív. Tak, a piju se. No tak, Tome. Víš, co tě to řeknu? Tak. A chce vidět ducha v GTA 5. Jo jo. To až divě se. Jaško zvačí. No jako nečekaj, že to bude něco otevřené, jo? Já vidím, co ti duchové. Postrach perutka píše sorry fakermane. Co? Sorry. No píše ti postrach perutka sorry fakermane. No co? Nevím.
alias Matěj. Chápeš? No to vím. Jak on se mi omluvá, jak mi nadával tam? Nevím, možná. Asi jo. Tak. A to je rozleju, jo. Můžu s vámi... Jo, omlouvá se, že jak ti nadával. Zda můžu s vámi... Ona je Mount Goa... Gordo, fuck, nevím číslo. Co říkal, za co? Že zda může s váma... S náma, že se omlouvá za to, jak ti to říkal. Jo, to. Ale nechápu vůbec proč. Už se mi to tu trochu točí. Počkej, jo, napím se a počkej, můžu si najít, tak? Jo. Skoro je to. I'm like penis. No tak, YouTube mě hodí ještě ban. I'm sorry, man. Yes. But actually no. Je to hora, je jasný. Kupí star. Co chceš? Na staru. Jo. Žádost o přátelství. No, co chceš? Nech mě žít, bude klid. No, říkám, nech mě žít, bude klid. Už jsme kamarádi. No, dejme tomu. Ať ti teda... Mati pozvu, ale nesmíš dělat blbosti, jo. Ale, čekaj, já se napiju. Jo, tak. Dám si v klidu. To je v klidu, ne? Ještě. A je sobě jsem být vyfán. Jo, tak, počkej. Máme tu auto venku? No, fakt to je jaká. Jasně, díky vás. Mission pass, draw, rescue, Patrick, Metz, ready. No čekaj, já se napiju, jo? Tak. Najdu si to? Počkej. Co budu se trošku vřeč. Můj bože. Op. Ta kopla. Ptakopisk. Ptakopisk pery. Počkej. Ptakopisk per. No tak. Ty. Ne, že tě za chvíli budu lovit, no? Na záchodě. Tome. No, ty, já už tě, jo, večky. Kubo, 87, chápeš to, ještě 3 do 90. O můj bože. No. Nebo pivo. Pochopíš to, 28 do 300. 28 do 300. Pochopíš to? Ty už máš, ale víš co, ta stovka, víš to je také, tři čísla. No to je tak, když si už můžeš udělat URL svojí, konečně. Ječky, dej mi taky, je vůbec ještě v té lahvi něco? Jak můžeš vidět, tak asi jo. Ha, když moc bych tomu nevěřil. Ječky, skoro jsem to rozdal teďka. Ječky, ne, že tě budu lovit na zemi, jo, ječky. Jo, a já už tě vidím, že budeš na zemi. Dáš si ho. Ječky. Je to za Matěj nebo ne? Já jsem ho pozval do hry. Ale do party. Mám ho pozvat i do party? Mě to jedno. No, tak já stejně nemám party pod sebou. Můžu akorát navrhnout. Počkej. Kdo má party? Myslím tom, ale ten ho nemá v přátelích. Poslal ti žádost, přátelství. Ale... Ne, Kubo, ty jsi. Já jsem? Ano. OK. Jo, tak já ho pozvu. Já už jsi spadl? Jožku, oči. Já jsem to zrovna neviděl. Tak musíš znovu. Já se zprobudil. Počkej, já jdu znovu. Já jsem to neviděl, to lidi musí vidět. Dobrý den. Půjdete tam, počkej, kde myslíš teďka?
The new death came from these Texans, the Duggins. And now they want to take over completely. They're a multinational with interests in oil and gas. Nějak spadlo. Security services and gambling. V nemocnici nebo? They will strip out everything they can. Every contract will be undercut, including your ownership of the penthouse. So, if you want to help us get out of this, come see me in my office by table games. There has been a development. Hey, babu, už mě ne... If you do help, já už and this works chlastat, out positively, tak mi tu nemluv, there could be a significant tě, děkuji. Dividend in it for you. Jo, anyway. Invite penthouse, tak, tak, tak. Máš tam? Invite? Yes. Now you're so be so beautiful, now look at me. Jak se má ta písnička? Já nevím. Tak rám si víš co. Dobrý den. Dal ty si se mnou? Momentálně už nemám žádné peníze, mám u sebe 33 tisíc. No, v realitě by si měl za to aj ovečku. No, to na 100% Octavii. Nějakou novou úplně. 33 tisíc dolarů to... Jako teďka? Teďka? No. Jo, za 33 tisíc dolarů. Čekaj, já se koupím. V realitě jsem to bral. Asi jo. Hele, zatím ne, já jsem chudej. Já jsem chudej student. No, za to by byla slušná ovečka. Jo, ovečka to je nějakých 3/4 milionu. Počkej. Musím si trošku dát. Jo, tak. Jo, je tady to. Je to ve Slavě stále. Jo, ty to lezi. A to potom nebude ve slově. No asi tak. To tak bývá většinou. Co mám rozhledat, sorry. A v klidu, jo, já si dal taky, jo. Up. Ten byl fajn. Mně? Mám jít Toma hlídat, jo. Ježkovči. Tam je kam běžíš. On za ním běží náš je. Rod. Tam je nějaký typek. Už ježím. Už ječkej. Já si jdu na chvíli sednout, jo. Nádeš výdech. Ty. Proč mi to dalíš po stole? Si zůtřeš. Jo. On už to nemůže ani chytit, co to máš za chlap. Nějaký dobrý chlap. No asi jo. A on ti to rozbil. Ty. Co mi to rozbíš? Já tě vidím. Můžeš. Koba, pozor mě. Jasně. Počkej, já si ho kopnu a půjdu taky ven. Za chvíli. Už tě dohne pozva, počkej. Ano. Máš toto. To bude. 9, 11. Jak můžeš volat někomu na číslo? Já se zahraju, jo?
Já zkusím prozvonit svoje číslo. Jak dlouho budete pít? Hele, jak dlouho budem pít? Do té doby, než... Počkej, počkej. Než nespadu, že? Někde tady, v tomto. Jak to, že jsi nedostupný? Já? Nebo? Ne, já. Bě. Špatně. Moje? Ne. A počkej, někdo mi napsal nějaké g. Sam g. Jak nějaký fuckerman. Ano. Já napíšu. Děkuji. Chce, ale já jsem si trošku... Já mám chci napsat zprávu. Pane, přijďte pro nás v stanice. Zatím skončíme v nemocnici na otravu alkoholem. Tak můžete ven a ustane do pochopu, který pan Petrman nám bude poslat stáře. Doprovod prezidentský. Tak za vás čekám, kde jste? Uvnitř, uvnitř, než se se ožíráme. Chcete... Pane, my máme privilet ven. Hele, došlo vám to? Smrdí to pod paty. Není tam smrdí ti? Jo, smrdí ti pod paty, jo. No, jde to cítit až sem. Počkej, já si dávám posledního pana. Ohoho! Jdeme, večku. Tome, vidíš to? Pane, počkejte na mě. Dobře, co? Já, yeah, dobrý den. Já, čiž ty. Já jsem v náladě, stále. Jdeme řídit. Bude? Počkej, Kuba, pojď vyzkoušíme, kolik vydrží ty skla. Já vezmu klasickou zbraň, která se hodně používá. To tam. Co myslíš? Počkejte, počkejte. Vy jste sanitka. Ještě. Tak, jedem. Oh. Hop. Parada. Jo. Máš tam auto. Jo. Sanitku! Tohle je s pískem. Jedeme. Frčím pro Deluxe. Vlastně já se musím upravit ještě. Dobré vědět. No vidíte, ty policajti se volal na vás. Hello, this is Morse Mutual Insurance.
kurin 10 tisíc na druhu. Teď už mám jenom 21 tisíc. Z 5 milionů na 21 tisíc během prusknutí. Jo, ti bojíš, že ti tu přede mnou. Ano, co je hosté? Miloško Zeman. Du. Frčíme. Hezky hodinky. No, tak hodiny se neudělal. Škoda. Já nebo pan Tom, mašinka Tomáš. Já frčím prodej přesně. Pojedem pro ten kargo asi. Brzda! Mendix, čau Mendix. Momentálně jsem utratil 5 milionů. Můžeš se kouknout za co? Už jsem chudej, zas. Hi, I'm here again and now I give you like button. Thank you, guy. Na čem? Na jakém? Jako ta sanitka? No fakt? Asi ty moje bodliny to určitě nebudou. To, co mám na kolem auta. Právě sleduje 5 lidí, jako mám všem, co tu sledují. Za dnešní stream to je asi co nejvíc, protože dnešní stream tu nikdo moc nebyl. Takže tak. A můžu v popisku je odkaz na Fakermana, můžete být odběr, pokud ještě nemáte. GTR? No. To bude Z-ko, 380. Bude to, co měl Lucky. Jo. Tak zase Z-kem se dá strašně dobře driftovat. Co? Bum. 5 lidí, dík moc všem, co tu jste momentálně. Momentálně Ondřej, s 5 milionů. Ondřej už nemůže hrát? Nevím, Ondřej, můžeš hrát? A už tu jsou zase 3, paráda. YouTube pěkně jebe. Teda Mendix. Mendix. Kudinka, je to až? To je až na druhé straně? No, za chvíli tam jsem. To vážně? Si myslím. Paráda. Bum. Co musím ukrást? Ukradnout. Ok, já nemám už ani dveře. Shit, já jsem se odpadl. Já jsem shit. Já jsem blbec. Já jsem se odpadl. Já
Já se moc naučit. Potřebuju. Já se potřebuju opravit Deluxe. Bude za mnou na 100% bude zdávám. No nevím, já to už mám. Chvíli. Chvíli, ano. Počkej. Chtěl by to zbraň si vybrat. To už to auto mi stalo nula. Ne, když to nebylo. Co jdeš prodat? Pizzu jsem rozuměl? Že potřebuje peňažky, tak jde něco prodat. WTF, já mu dávám dozdu, no konečně až teď. Čau, zase. Shit, dolo. Jdem to tady dropnout. Ne, jsem ti nadal. Pojď, paráda, mrtvý. A teď čekáme na to kargo. No tak. Paní Krtková by nebyly... Kaj jsou ti? Ti vypne motor. Máme já metr. Napad, co když tady tak úplně co nejrychleji projel v té vodě? Hej, nechce někdo zajet tu ke mně? Tady. Jeď, zkus to, pojď. Do vody, ale já ho utopím. Tak dívej se na moje. Pana pohodu. Jesus. Jo. Kubíku bude mít i ten stream přes 5 hodin, to snad není men. Tady ne, ne. Snad tady to nebude mít přes 5 hodin. Nějak díky ještě ní mene za to minulé sdílení na tom tvém YouTube. Díky moc za to. No, konečně, já bych chtěl dolce. Kaj, budeme mít to auto krásné. Co tam máš, Kubo, za auto? Deluxe. Jsem si objednal.
Jsi skoupil, jo, vlastně včera, no. Ne? Jo. Já teď mám Deluxe a Nightcharka. No. Frčíme tam na to, na ten bod, ať se to vrátíme ještě pro tu druhou věc. Hm? I should be so beautiful, now look at me. Co je ten TikTok? Jenom si nainstalujete TikTok a... Jo, máš pravdu, já jsem se nainstaloval, ale jsem na toto blázen. Nevím, proč jsem si to vůbec nainstaloval, prostě jsem se nudil. Mně se líbily ty... ty man... OnePlus 2000. Kuba. Co? Jo, jsou tam holky. Ty mladé. No. To je dobré, na TikToku jedu. A nebo některé jsou fakt vtipné třeba. Co? Do online. Nebo do sílčka. A tam musí, myslím, ještě před online. Kuba, poslouchej. No. Jesus. Ryb uživatel je schotek. Momentálně. Co to bylo? Co znamená hak? Ano. Můžeš to tlumit. Prčím, jedu ale. Šít nějaká helikoptera tam. A nebo tohle. Pojď, poslouchej. A to a YouTube jen. Luska, copyright strike a je. Co? A teď YouTube. Lusk a copyright strike a je. Jesus. To? Tak to nemůžeš pouštět. Fakt ne? Ne. Pokud na to nemáš právo, tak ne. Mám na všecko právo. Jo, ty jsi jeden z té skupiny. Jaké? Vlastní tu písničku. Ano. Jasně. YouTube ti to ale věřit nebude, neboj se. Boska! Hello, Mr. Ducky. Tak, vylezu. Ještě tam to. Musím dovést. To bude těsně. Já jsem si uložil nějaké videa z toho, ale... Frčíme. Hej, kolik stojí virtuální realita? 15 minimálně. 15 000 nestojí, Kubo. Stojí. Kde to je jaká? Nestojí. Na plejáku nebo na to? To stojí 7 000. Na pleják? Ano. Aha. A mysleli na písničku. Hej. A počet, co to oni tam hráli za tu hru? Kdo? No ti typci. Jaci? Ne tam ti, co hráli, tam ti tam Mr. Ducky a tak. Neznám. A že to byla virtuální realita tamto? No jako tamto, neznám, víš nevím, co? Jako, co jedná. No, jako oni tam měli to Mr. Ducky a tak. Ještě, no? Jo, tak to oni točí virtuální realitu. A nevíš, co to je za hra? Nevím. Frčím, tyjo, proč ten Deluxe nemůže být rychlejší? Kdyby to bylo rychlejší, tak je to pátá topovka. Nechcem já kradnout zlato, jo, protože nějak si udělat zlato, jo, a já musím si koupit.
Hej, to, hej, a to by bylo super, kdyby se měl virtuální realitu. No. Že bych si zašel ke Karlovi Vlčkovi? Kuba. Ať mi dá pár korun. Jako jeho syn si to mají, oni na tom PlayStation vůbec nehrajou. Mají PlayStation Pro, Spider-Man a virtuální realita k tomu. Jesus. Tak mi také ty hry až neberu, mi bralo třeba tam to, co oni měli. Můžeš spát? Nebo tak bylo. Už budu potišit, jo? Jezus, pojedám s tím. To je první hodina půl streamu. Už mě to nebaví. Čau, čau. Já si jdu ještě pro pití. Jasně. Padáme. Bum. Jináčí otočka. Já se otáčím jak kolotoč, dejme tomu. Že stihnu to tam ještě, nebo ne? Pokud jo, tak to bude kurně těžké. Můžu to tak vzít, ne? Nemůžu. Jesus. Dělej. Stavej. Prosím, děkuji. Jo. Frčíme. Rychle tam. Já, hej, teďka vyplňuju ten něco, nějakou tu blbost. Na druhou stranu mapy. K pláži. Je to paráda. Jirka Hrznxnx. Sorry, že tak neumím přečíst. Čus, čus. Momentálně jsem sakra chudej, protože na tomto streamu začát po se čtvrt hodině jsem utratil 5 milionů. Co jsem měl naučit? Paráda. Jezus. To je přirovnání. Můžu si pak zahrát. Hraju na PlayStation, no pokud to máš taky, tak můžeš. Možná už si to. Možná určitě mám friendy, ale nejsem si jistý, možná. Já nemůžu couvat s tím autem, debil. Šit, já to nestihnu. Nestihnu to dovést. Jo, jo, mám, tak to je v klidu. Kuba? No? Jaká moc jako fajnou prdel. Kdo? Co? Mirka? Janka. Aha. Jesus. Shit, já to nestihnu. Hej Kuba, můžete se to je normálně, jak mi Janka ráno jako... Ticho, přišla, potom. Ona přijela. Tak kde si jdu tě odpálit, Matěj? Já potřebuji taky peníze, už jsem chudý. Fakerman tady není. Hm? Co máš? Odkud to máš? Ty jsi to koupil? Co je? Můžu to zkusit? Odparkuj trochu dál. Nejsem zmrt, neboj se. Ukaž? Teď tě můžu odpalit? Ty vole. Už tě můžu odpalit? Můžu to zkusit?
Ale s... Zavři to všechno. Uh-huh. Dá se to nějak snížit nebo ne? Jak to může snížit? No? Já už letím. Už to je také křivé. Ten zvuk je hezký. Jo, ten zvuk je hezký, jak to zaměřu na něho. Neboj se, už letím za tebou. Jo, už. Já jdu teďka po Matějovi chvíli. Mám je teda za vama? Dobré. Ale mám policajty zrovna na sobě. Tak já jdu ještě chvíli po něm. Jasně, už jdu. Paráda. Jo, to už jsem někde viděl, myslím. Tři koky. Kuba, a čemu na to, jo? Aha. Jak se můžu náhnout dopředu? Počkej. Jasně. Nebo do boku? Počkám, jsem nahoru, já mám policajtí. Okej. Andrea, čus, kuny, čus, Andrea. Zavolej na ještě prosím tě. Já chci ho ještě zabijet chvíli. Mě to baví. Jak je to je, vole, být furt mrtvý. Já jsem si to zažil na live streamu, vole. No od sebe, jak jsi mě zabil furt. To perování je strašně dobré, co má. Jo, to jsi byl ty. Tak mu zavolej. No? Shit. Já vím. Jo. Je mi jasný. Shit, já už jsem tu u vás. Jako vy, oči, vy budete dělat zase jako znova tohle z toho? Jako to dok, co ti bude dělat znova? Hej, takové pera by jsem chtěl mít aj na motorce. Ne, na motorce to. No. To je až moc velká velikost, Kubo. Kuba, bral bys takové auto v realitě? Moc vysoké. Moc nízké. Já už se jdu mrknout. Jde se projet? Ačkej, ne. Já tu mám Deluxo. Jo, máš to fajné. Ty koky, to se úplně u Bennyho, ne? Já ti sníž zadek. Ačkej, já musím... To se úplně u Bennyho, ne? Jo. Je mi to jasný. Čím? Jakým autem?
Jasný. A kolikrát jsem tě zabil? Taky? Kuba neho. Kolik to vydrží ještě? Kuba, já to vydrž tak zhruba 10 raket, jo? Jasný, dobře vědět. Ale už jsem do něj dost raket napravil, vážně. Tak 15, jestli to mohl tu nejde. Nice. Dobře vědět. Jdem na skokanky, kde jsou ty skokanky, jak tady jsou? Jo, tady už. Odbočí. Ukáž ty schody, jak to vyjede? Ty krása úplně. Hoď na auto si skoupil. Ještě ne? Jak to reaguje? Ty péra. Jsi idiot, policajte? Jste idioti, no. Jo, já mám policajti, že jdeme na moura. Je to normální? Je to normální? Yes, konečně. A nic nevím, já platím. Čeká? Pojď tu, pojď ty za mnou, ne? Tak zvýšit blok a spadneme dozadu. Tak. Kurva. Dobre, takhle nás nemůžu zabít, to vím. Už, co potřebujete? Ne, po mně jdu. Chceš nový auta? Jo, mám deprese, nemám peníze. Vidíš? Nemám peníze. Chceš nový auto? Jaký auto? Na, tu. Proč ty kolce takové pokřivené? Oh, už to dobré. Na. Nevím. Musí se radši koulovat. Hej, můžu za kolik jsou normálně tady to nosa auto? A s Koningem? Army Boy, jaké nové auto?
Ty jsi skoro? Jo, ale můj Avenger schytanej víc rán, takže on to přežije, je fan. Víš jak to, že to není kust, asi tak 500 možná. Někdy. Ne, ty máš to velký. Spíš mi uletíš, než... 10 raket to vydrží. Co vím 100%. Mhm. Maximálně 15, to ne. Už víc ne. No a fest. Neletíš, dělat to je rychlejší. Hej, mám si zvolat opresora? Musím tě dohnat během pár sekund. Tak dobré auto. Čtyři lidi končí, co tu jsou momentálně. Momentálně se snažíme... No, nad Matěj je letadlo, já mám deluxe pouze. Kuba. No. Já mi to jasný. V popisku máte odkaz na Fakermana a vlastně na moji sociální síť a byl bych moc rád, kdybyste se podívali na Fakermanu kanál a dali by tam odběr. Protože se blíží pomalu k hranici 100 odběrů. Tu. Já na tebe mseru, vole. Pacha! To ne, to hlavně ne. O kurva. Kuba, pomoc. Kuba, přijde. Dobře, takže já si jdu zavolat opresora. Hej, ty, to my zavoláme Deluxo? Santoláš, dary, čus, čus, Santoláši. Jak se vede? Tak já ho zavolám. Já vím, kam nemůže vjet. Kaj je momentálně, šulda. V GTAčku jsem měl 5 milionů, pozor dneska. Dneska jsem toho dost utratil. Já se nebudu brát. Tady je. Na jednu ránu jsem ho sundal. S tím velkým. Čím to zabil? Kaj seš? Kuba, čím to zabil? Deluxem. Už letím. Už tě jdu zabít zas. Hele, jde to jako vždy, kámo, ty jak tryhardíš to gitačko. No, jak se to vezme. Ti to potom napíšu. Jsem to vaší. Takže si to musím znovu opravit. Deluxe. Jenom? Morse Mutual, how can I be of service? A to je Kuba. Jdu. co? Jdeme dál, co? To, které jsem před chvíli zničil, tak ho tu hned zpátky vzmít. Tam. Tam jsem ho zničil, jo? Tam. Kde je? Tu bude, yes, je tu. Jdem zabít zase Matěje. Neboj se, už letím. Co je, Matěj? Jak je to je? No, tak jak to, že nemám je? Okay. Kuba, přilet pro mě. Jasný, já nejdřív zabiju. Já
chci vidět, jak bude padat. Škoda, že to Deluxe nemůže jít o mnohem výš. Jako, na ten Kova, pojď mi to, pojď sem, přijde pro mě. Kde jsi? Už frčím. Kova, už nech, ono bude padat pomalu. Jasný, šit lidi, díky moc, čem, co jste. Momentálně streamu s Fakermanem a spolu moje sociální síť máte v popisku videa plus, tam je od Fakermana YouTube kanál, který se pomalu blíží k hranici 100 odběratelů, bych moc rád, pokud byste mu tam dali odběr, pokud ho ještě nemáte. Mám ho zabít? Počkej, až budu toho opresora, zajdi mi tam. Kaj, tam až. Není zač. A jak se jmenuje tvůj kamoš, je vůbec na PS4, já si ho zítra přidám. A Fakerovi jsem dal odběr. I tobě, díky moc. Má se to jmenuje Fakerman i tebe. Kde jsi? Co ty vnitř jsi? S MK2 můžu jet k tobě? To já nebyl. Já bohužel ještě nemám rakety na tom. Kubo, chceš zkusit do MK2? Tak to posral. Aspoň mi to nemusí, aspoň si to neplatím. Aspoň si to neplatím, já to beru pozitivně. Čus. Podobné auto mám. Máš krásné auto. Teď jdu závat rychle mechanikovi. Kuba, potřebujeme, ti chci ukázat to mé auto. Jasné, jenom. Já volám jen do... Deluxe. Nemá to ještě rakety, jo? Není to vůbec vyplněné. Tady to? Opresor? A XK máš turbo. Koky. Takže úplně stejně jako je na YouTube, jo, přesně tak se jmenuje. To si strašně líp ovládá. A už jdu dolů, jo. Mm-hmm. A jak dolů? Tak. Normálně. Dobrá, co tam je? Já jdu pro své Deluxe, které je tady na druhé straně. A jdem ho zase zabíjet. Já si potom musím ještě to, až budu dneska moc prodat ty kysiny za těch 1 800 000, tak potom si to vytuním a budu tam mít ani rakety a bude to lepší. Kuba, já ne. Potom, jestli by si, Kuba, chtěl by si potom se mnou vytudit tu motorku? Hej, ty jsi taky hajzl, ty vole. Protože chci mít kamarády. Já chci mít kamarády, pochop to. Díky, čus. Ty jsi dneska dodal. Morse Mutual, we're here to help. I'll look into it. Mohl bys mě někde zavést, prosím? Čekej, tady. Ty paráda. Ta MK2 je tak luxusní motor. Co je Matěj? Ty jsi řekl hezka? Hezka motorka? Kubo, teda ty Matěj, ty jsi řekl hezka motorka? Kubo. Co? Teda Matěj, ty jsi řekl hezka motorka? Tak to tě nechám být. Ale já ho nenechám být. Neboj se. Já se budu jenom dívat. Ty budeš jenom zaloha.
Díky moc. Neboj se. Jesus, ty máš zase tu hračku pro děti. Tu velkou hračku pro děti. Ale já z toho letadlo. Co? Hej, kamo, to je rychlejší. Ten Avenger. No tak ale i tak víš co, že jako ten opresor není vůbec vytuněný. Tuto, já ho nedoženu, to mi je jasný. Já počkám, až tady zase přijede. Ono ho, ne, si to snil, jo, to paráda, dívej se na to, na všechny čtyři. Čtyři, ne čtyři, ale čtyři. Jdeme udělat bordel. Ale Kuba je zase pomalý do vzduchu, ale zase má rychlejší přistávání než. Jo, ok. Jesus, já s tím neumím. A co to střílí? Kajze zletíš. Je, ale já jsem taky, hej, tam, ten, ta MK2 je tež rychlejší než Druxo. Na Karade má strašně pomalé auto. Because the Luxon. Kuba, no. Proč nekoupil MK2? Co? Proč nekoupil MK2? Nevím. Takže můžete zničit, protože on tam byl pilot, ale bude střílet maximálně na zem, ale nahoru nemůže střílet. Paráda. Jak jsi moc nahoře? Tak, sorry, to jsem nechtěl. Pořád nevidím ještě. Kasi, až. Já? Nebo kdo on? Ne. On? Ale ti furt do oblak a do oblak. Nepřistál. Ne. Jo, tak asi. Ale úplně nahoře, úplně. Já letím úplně nahoru skoro. Já jsem v oblakách. Bum. Bum. Kurva, kam letěl? Já. Tam vybuch, cože? Parada. A už ho vidím. Už asi nějaké bomby, nevím, co to je. Už ho vidím. Teďka zhazí další bomby. Brian. Tak kdo? Ona ti dolů bacha, hoši. Tak ho dělá on, jo. Já mám 700k odběru, nebo počkej, asi peněz, co? Asi peněz, myslíš? Já mám teďka momentálně ani ne 20k. Teda ani ne 30k, tak. Jo. Fuck, já jsem si mohl myslet, že odběru. Shit, nechápu se. Kde si s tím Avengerem bych tě mohl zničit? Tady je u mě.
Jesus, ty jsi taky noob. Vážně jsem se sekl o komín? Nebo něco na styl komínu? Jak můj vehikl has been delivery. The f... Kámo, hej, proč mi nefunguje tryska vzadu? Asi si to měl u autora koupené. Já jsem to zmačkal. Vážím, že jsi tam musel s tím policejním vrtulníkem se vesrat, Ivo. To je blbec. To je blbec, na rovinu ti to řeknu. To je blbec. Stůj. Možná se tě počuji. MMI, we expect the unexpected. I can do that. Ticho. Kaj jedeš? Nikdo ti nic nedovolil. Ty... Hajde. Jesus. Jedem do toho s Deluxem. Pojďme rychle. Počíme na zadním. Jak lidi díky za 6000 zhlednutí celkově na tomto kanále. Myslím, že by to mělo být už 6000. Já jsem si měl jsme popíš nějaký. Tak jsi kokot nebo jo? Plešaty. Nazdar, prčím. Já ti dám L. Na puťa puťa, na puťa puťa. Šitička, jsem si utopil Deluxo. Kurva. Vy šulinci policajti, zabijte mě. Jesus, policajti, zabijte mě už. Sakra. To jsem byl já. Jo. Jo. Pojď, zabij mě, bude se ráno. Policajti, zabijte mě už konečně. Děkuji moc, pěkně. Ještě, tady mám hlavu.
Ty vidíš jenom moji hlavu, no, tak mě trefuješ do těla, děkuji. Pojď, no, pojď ještě, konečně. Nice. Bodyguard fairness to protect you. Morse Mutual, how can I be of service? I think we can handle that. Nic. Rian, já se sedu k vám. Jesus, 2 hodiny za náma. Já už asi tento stream ukončím. 2hodinový, každý stream má 2 hodiny, přes poslední měl 5 hodin, GG. Takže pro tento stream by to bylo vše, já se s váma loučím a to si tak jako. Takže se mějte a zatím čus čus. Čus čus.